275 let po Kristu založil svátek, který se jmenuje latinský Dies Natalis Solis Invicti, který v překladu znamená narozeniny nepokořitelného slunce. Český. Byl slaven v době zimního slunovratu, tedy 25. prosince. Císařský úpev měl také postavení slunečního boha, který se jmenoval Sola. A jeho kredem toho císaře bylo jeden bůh, jedna říše. To je sympatický. Ale pokud jste si všimli ve počtu, tak se blížíme datu, kdy křesťanství se stalo vůči náboženstvím Římské říši. Bylo to v roce 313 po Kristu za císaře Konstantina Velikého, kdy milánským ediktem de facto se stalo křesťanství určujícím náboženstvím Římské říši, přestalo pronásledování křesťanů a začala se vyvíjet první církev Katohon Osmoa, neboli po celém světě rozšířená, neboli obecná katolická. Ale to nebudu do toho mluvit. Jan Zlatoustý, to byl takový borec, prostě, který byl současník svatého Augustína. To jsou církevní otcové, které citujeme dodnes. Jo? Ani to nevíme. Třeba ten svatý Augustín vyřkl, že mluvit cizími jazyky už není potřeba, protože utichli. A my to po staletí opakujeme, jeho výrok, ani to vůbec nevíme kolikrát, že jo? Nebo někteří to opakují, my už ne. Ten Jan Zlatoustý, to byl konstantinopolský arcibiskup, který žil v druhé polovině 4. století a posazoval oslavy narození Krista toho dne 25. prosince, kdy spojoval narození spasitele s uvedeným svátkem Římanů takto. Teď budu citovat ten jeho výrok toho Jana Zlatoustého, který zdůvodňoval, že tedy křesťanství převezme tento svátek jako narození Pána Ježíše. Takže tam cituji, ale náš Pán, tedy Pán Ježíš, se také narodil v prosinci, 8 dní před lednovými kalendami, v závodce, tedy to je 25. prosince, a teď pokračuje, jako, ale oni tomu říkají jako Římané, narozeniny neporazitelného. Kdo vlastně je tak neporazitelný jako náš Pán? Na otázku. Nebo když říkají, že jsou to narozeniny slunce z Velkince, on je slunce spravedlnosti a tady vycházel z Malachiáše z té 3. kapitoly verš 20. že se zjeví slunce spravedlnosti. Samozřejmě to je hereze jako hrom, spotožňovat římského boha Sola s Hospodinem nemožný, prostě byla hruza. No samozřejmě, že se proti němu postavil svatý Augustín a v církvi se to oprávněně neujalo. Pravdou je, že vánoční svátky začaly slavit od té druhé poloviny 4. století, procházeli určitými změnami a podobně a zlidověli a proč ne, nakonec jako udělat si svátek, no. My to bereme trošku jinak jako křesťané samozřejmě. Tak to byl úvod. Doba adventní je očekávání narození spasitele, doba přípravy na příchod spasitele vychází z římskokatolického liturgického roku, což je souhrn svátečních dnů a časových úseků sestavených do pevné struktury v období jednoho roku. Tak kdo trošku je znamený, tak ví, co je církevní rok. A tam to začíná právě to první adventní nedělí a tam začíná ten církevní kalendář. My jsme dneska ve druhé adventní neděli a křesťané si připomínají, nebo svět si připomíná to, že se Bůh obrací ke všem národům, ke každému člověku a uvádí na svět svého služebníka, který má jeho podporu. Toto je velice důležité říci, že Hospodin Bůh uvádí na svět služebníka, který má podporu z nebe. Budu citovat Izajáše 42. kapitolu verš 1., kde se poprvé objevuje onen služebník, o kterém je potom ta kapitola Izajáš 42 až víceméně do konce. Přečtu to z překladu bratra Pavlíka, který mluví nebo překládá tento verš takto. Ale můj služebník, budu ho podpírat, můj vyvolený, jehož si má duše oblíbila. Je potřeba říci, že on překládá ve slově služebník velké S a můj vyvolený, tam je velké V. Co to znamená? Že jde o osobu,
Ano, že jde o osobu a současně je tím výrazem vyjádřena jeho role nebo funkce. Bude sloužit a je vyvolený k něčemu. Takže vidíme, že to je jako tady takto napsáno a on poslouží tedy Boží vůli a je k tomu Bohem vyvolen. Na začátku kapitoly 49 u samého proroka začíná mluvit sám služebník. Předtím to řekl Hospodin, jo, ale teď začíná mluvit sám služebník a vydává svědectví o tom, co mu řekl Hospodin mezi čtyřma očima. Izajáš 49:6. Já to trošku zkrátím, ten verš nebo tu pasáž. Nestačí, abys byl mým služebníkem, který má pozvednout Jakobovy kmeny, tedy Izrael. Teď to trošku vystřihnu. Dal jsem tě za světlo pro národům, abys byl spása má do končin země. To znamená, služebník přijal úkol, aby se stal spásou až na konec světa, nebo do všech končin země. Aby se stal prostě světlem pro národům, které určuje cestu k Bohu, jedinému Bohu, stvořiteli, spasiteli a našemu pánu. Zde je jasné zaslíbení, že bude služebníkem pro národ Izrael, ale současně bude služebníkem i pro pohanské národy. A jediná osoba, jediná postava biblická, která odpovídá tomuto zadání a této výzvě, je kdo? Pán Ježíš Kristus. Nikdo jiný nemohl se stát spasitelem a přenést spásu do všech končin světa. My už to dneska víme, stojíme za Kristem, jsme v době, jak se říká, milosti. Světlem a zároveň výzvou pro svět se stal syn Marie. Cituji teď anděla Páně, který říká snoubenci Josefovi v jeho těžké chvíli, když zjistil, že on je v tom, ale ne s ním. Není druhá věc, ta přišla hvězdná chvíle Josefa, oni mohli vyhodit. A ten anděl Páně podpořil právě to, že přichází služebník a říká mu, jako porodí syna, jako Marie, a dáš mu jméno, ty Josefe, mu dáš jméno Ježíš, nebo on zachrání svůj lid od jejich hříchů. A to je právě naplnění toho proroctví proroka Izajáše de facto, které se naplňuje na Kristu. Já jsem koukal do internetu, na internet zase, co se čte na druhou neděli. A denní, to je předepsaný text vždycky, jo? Takže katolíci, ale i husité a další, oni mají třeba i svoje kalendáře trošku upravené, ale tam se čte také Žalm 72. Já jsem se do něj díval a tam je něco nádherného. Je to Žalm 72, verš 17. až 19. Tam je prorocky předpovězeno a to, co zvěstoval anděl Páně Josefovi v jeho těžké, ale současně hvězdné chvíli, protože my na něj nahlížíme jako na hrdinu dneska, na Josefa, prostě on to vzal na sebe. Překonal to ponížení, které tělesně vnímal jako prostě prohru a zradu a přitom to žádná zrada nebyla, protože Marie počala, jak víme, z Ducha Svatého zázračným způsobem, slovem Božím v podstatě. Takže tam čteme toto, Žalm 72, verš 17 až 19. Jeho jméno bude věčné, teď trošku vynechám, budou si jim žehnat všechny národy ho budou blahoslavit, buď požehnán Bůh Hospodin, Bůh Izraele, jedině on koná divy, buď navěky požehnáno jeho slavné jméno, celou zemi nech naplní jeho sláva. Amen, amen. Tam je dvakrát amen, to je důraz, ano, to je vrcholná jeho role, to je něco úžasného. A tam se právě dočítáme, že ten služebník bude blahoslaven v národech, tedy vyvyšován a chválen, bude požehnaný Boží, bude to Bůh Izraele, který se zjeví v divech a zázracích také a tak dále. Takže to je úžasné doplnění toho, co ten anděl Páně říkal Josefovi. No adventní čas, říkají, jako mnozí, by měl být pro nevěřící přípravu na pokání a obrácení kormidla svého života k Ježíši jako spasiteli od svých hříchů. Tak samozřejmě tato možnost je každý den. Jo? I když samozřejmě na ten adventní čas jako jsou lidi jsou více otevření pro duchovní věci, to je pravda. Pamatujeme si všichni, že my jsme na Vánoce dělali koncerty u Husitů a že to byla jedna z možností, jak evangelizovat krásně, protože ti lidé přicházeli a slyšeli v podstatě přes ty vánoční události z evangelium. Prostě
13. Anděl Páně se zjevil pastýřům a zvěstuje, co dnes se vám narodil Spasitel. Kristus Pán ještě na výdobě. Žádný dumlajda, cumlajda, hajdilo. Význam vánočních svátků je v tom, že se narodil Spasitel. A my jsme ti, kteří to máme co? No, zvěstovat. O Vánocích se to hodí. A zdůrazním, že Spasitel není jen tak jako hledas jaký člověk, nebo ne člověk, hledas jaká hodnota najít Spasitele, najít to světlo a přijít k Bohu. No, žel, obecný lid, který nechce znát pravdu, zůstává každý rok u jesliček a v lenek dítěte a nejde dál, neptá se, kam, co se dělo dál. Když máme výročí nějakého herce třeba, 100 let výročí, ale někoho, no tak se v televizi pustí nějaký jeho významný film, nebo se připomene celý jeho život, ale my jsme ku podivu zůstali u toho Betléma, jako obecně svět. No ale špatně, to je nedokonalý, to není ono. To vyhovuje samozřejmě lidové koncepci, vyhovuje to tradici. Jenže koncepce božího jednání, Židé, jak to bylo ze Židy? Židé nepřijali Ježíše jako mesiáše. Proč? No, protože chápali jeho misi jako jenom v rovině náboženskou-politické, všichni to známe, já to nebudu tady vyprávět, generace rabínů vytvořili tradiční očekávání mesiáše takové, že nastolí Boží království na zemi, usedne na královský trůn a obnoví celou Davidovu říši. Tu neměl ani král David celou obnovenou, ale oni čekali mesiáše, který to vezme do ruky, rozumíte, postaví se za ně a bude nastolena velká celá Davidova říše. Jenže koncepce Božího jednání s Izraelem jako národem vzala za své. Přišel čas na zásadní změnu, na dějnou změnu. Bohu bylo už málo jednat jen s Izraelem. Ono bylo málo. On nechtěl jednat už jen s jedním národem, a tak zasahuje svojí láskou skrze zaslíbeného služebníka celý svět. To je klíčový okamžik, který je prostě úžasnou zvěstí de facto adventu. Spasení, které přináší Ježíš, bude patřit jednotlivcům. Můj Spasitel nebude výlučně dědictvím jednoho národa, tak jako doposud bylo. Jestli jste dávali dobrý pozor na detaily, tak já mluvím momentálně pořád o Židech, o lidech z Bohem vyvoleného národa. Za nimi přišel anděl Páně, Betlém a tak dále, všechno se týkalo Židů. A kde jsme my? Pro národy, kde jsme my z pohanských národů? Jaké bylo naše postavení v té době? A apoštol Pavel to říká věřící ve Efezu, všichni to taky známe, pamatujte, že pokud jde o tělo, byli jste původně pohané. V té době jste byli bez Krista oddělení od společnosti Izraele, cizí, pokud jde o smlouvy zaslíbení, bez naděje a bez Boha na světě s velkým Bohem. No, to bylo postavení kristní. To bylo postavení nás. Efes je v Řecku, říkám to správně, doufám, že se nepletu. Byla řecká kultura, helenistická, a Pavel jim říká, vy jste byli, pamatujte si na to, že jste byli pohané, nebyli jste nic. Vy jste neměli zaslíbení nějaký žádný, nějaký židé. Vy jste neměli žádnou smlouvu s Bohem. Vy jste byli oddělení od společnosti Izraele mé výstavní skříně. Pro ostatní národy, aby taky chtěli jednoho Boha, žel, ta výstavní skříně v buzovkách, samozřejmě Izrael, se lával, kde mohl. A moc pěkný ho ukázal okolí národu. Takže se to nezdařilo. Ta mise toho Izraele byla slabá a přišel služebník, který zasáhne a zasáhl celý svět Pán Ježíš. To dříve skryté odhaluje apoštol Pavel ve 3. kapitole, a sice to, že tady vznikla nová velká skupina lidí, která se nazývá Církev Boží. To je přesně biblický výraz. Budu číst Efeským 3.2. Pohané jsou skrze evangelium spolu dědicové, součástí téhož těla a spolu účastníci jeho zaslíbení v Kristu Ježíši. To je něco úžasného, takže my jsme ti, kteří jsme byli vzdáleni úplně jako mimo, byli jsme přizváni, byli jsme, stáváme se spoluúčastníky toho vyvoleného národa, nebo jakoby
A to v Kristu Ježíši, už tam není ten národ, ale je tam Pán Ježíš. Takže ten výraz tělo, tady čteme součástí téhož těla a spoluúčastníci jeho zaslíbení, to znamená církev Boží, to je to tělo. No. Je to výraz z 1. Korintským 15:9. Církev nevznikla tak, že se pohané přijali k Izraeli, jeho tradici a božišovskému zákonu. Tělo je tvořeno z nás, z věřících lidí, v Krista, jako spasitele, kteří pochopili, že ten zaslíbený služebník je Pán Ježíš. Teď tou hlavou toho těla je kdo? To taky víte samozřejmě, já vás nechci zkoušet. No Pán Ježíš je hlavou Ježíše a hlavou těla. No, to je úžasné, takže my máme hlavu Pána Ježíše a tvoříme tělo dohromady, každý přispívá nějakou částečkou a to tělo roste. Celý svět je přizván k účasti na té nové smlouvě, která byla uzavřena Pánem Ježíšem. Zase se Židy. Kdy to bylo? Při večeři poslední, tam to je krev má nové smlouvy. Tam nebyl žádný pohán. Tam byla uzavřena nová smlouva a my jsme byli přizváni a stali jsme se spoluúčastníci všech zaslíbení, které jsou nám dány v Kristu Ježíši. Už tam není ta smlouva stará, ale je nová. A celý svět byl přizván. Pomyslná hradba byla Ježíšovou obětí na kříži zbořena. Ta hradba, která to rozdělovala, tady byly Židé a tady byly pohané, byla smetena a je tvořeno nový útvar lidí, který tvoří duchovní skupinu, můžeme říct, ale zmotněnou do místních církví, jako jsme tady třeba my. A vlastně tato skupina se jmenuje Církev Boží, je to tělo, které roste a které má také hlavu. Takže cituji Efeským 2.13 ještě, on sám je náš pokoj, Pán Ježíš, on spojil oba tábory v jednom, tábor pohanu, tábor Židů, a zbořil hradbu, která je rozdělovala. Ona hradba se vytvářela pod divinstvím a povýšeností těch, kdo byli za hradbou a nesnášenlivostí a zlobou vnějšího světa, toho profáního, který byl před hradbou. Rozumíte? Vzpomeňte si na historii pogromy na Židy. A podobně tam to přátelství, pokud není někdo v Kristu, tak v podstatě přetrvává. Vemte si Palestinu, pásmo Gazy a podobně a tyhle ty věci. No, takže pokud tam není Kristus, pokud nejsou ty lidi nepřímo Pána Ježíše jako spasitele, tak to přátelství de facto trvá. Jediná cesta je uvěřit a stát se údem těla Kristova, jak říkáme. Takže zákon v tomto smyslu vytvářel napětí a podle apoštola Pavla to bylo nepřátelství mezi dvěmi strukturami, mezi Židy a pohany. Ale svou stvořil sám v sobě, tedy Pán Ježíš, jednoho nového člověka. Tak to jsem chtěl říct jako na takovou druhou část. Adventní část by měl posloužit rozhodnutým, aby se skrze víru v Ježíše Krista stali novými lidmi. To vypadá jako trochu komunistický výraz. Já pamatuju, že chodili kámoši na vysoké učení marxismu, leninismu, byl Buml, a to byl normálně můj vedoucí, třeba katolík, jo? Tak jednou za týden jel do Ústí, tam je vymývali hlavu, nebyli členy strany, tyto lidé nebyli jako členové strany, ale tam jim to jako vtloukali do hlavy ty ideologie a dělali zkoušky, normálně psal takovou jako disertační práci potom. A tam se mluvilo o člověku nového typu, no, to znamená socialistický, jo, obětavý a prostě a tak dále, žel a dobře, že se to nevydařilo, ale to už dávno předtím nového člověka v Kristu stvořil Bůh, a až uvěříme se stane novým člověkem, to je biblická záležitost. Teď vám přečtu ještě o něco o církvi Boží. Efeským 2. kapitola ve 7. až 12. ale já to zase zkrátím. Každému jednotlivému z nás, říká apoštol Pavel Efeským, byla dána milost podle míry Kristova obdarování. To on rozdal své dary apoštoly, proroky, evangelisty, pastýře a učitele, pomlčka, pro přípravu svatých k dílu služby, aby se Kristovo tělo budovalo. Tak. Všechny služebnosti byly, i jsou a budou důležité pro přípravu věřících ke službě a k růstu těla Kristova, aby každý úd byl schopen šířit Boží království do prostoru, ve kterém žije a který může ovlivnit.
každý z nás žijeme v nějakým perimetru, jak se říká, jako máme nějaké okolí, ať už jsme mladí, nebo ať jsme staří, to už jedno, nebo střední věk, a můžeme ovlivňovat a máme ovlivňovat své okolí muži láskou, ale i také někdy slovem, samozřejmě, když nastane vhodná doba, příležitost. Mě tam zaujalo ty proroci, jo, že Kristus dal církvi proroky. Dnešní proroci v církvi, prosím vás, nevytvářejí apoštolské učení. Rozumějme, nepíšou nové epištoly písem. Písmo je uzavřeno, církev uzavřená kánon písem je hotovej a není potřeba ho rozšiřovat a není potřeba k němu něco přidávat nebo ho rozvíjet nějakými psanými texty. Proroci dnešní církvi promlouvají do různých situací tady a teď, když přijdou třeba nějaké problémy, anebo promluvají Boží slovo tak srozumitelně, že tím směřují ty sbory podle té vize, kterou má Bůh. Já to nemůžu jinak vysvětlit. Já jsem to ještě jako nezažil tady to, ale velké církve mají mezi sebou proroky, to jsou tisící hlavní sbory, kde opravdu ti proroci jsou služebnost, je to Kristův dar, prosím vás, církvi, a ta církev jich využívá tady k tomu. Kristovy dary je něco úplně jiného, než dary Ducha Svatého. To nesmíme a nelze to směšovat. Jo? To jsou dvě rozdílné kategorie. Charismata, jenom se zmíním a už budu končit. Charismata dostávají věřící k tomu, dostáváme od Ducha Svatého, aby se zjevila Boží moc v tomto nevěřícím a rozumovém světě a tím byla budovaná církev ve smyslu růstu početního, ale i ve vztahu k Bohu, aby jsme rostli ve vztahu k Bohu. To je důležitý. To je základ. Jo? A když porosteme ve vztahu k Bohu, tak potom samozřejmě bude všechno dobré. Ta moc není jen v nějakých viditelných znameních, já nevím, když se vezmeme některá charismata naplněná proroctví, slovo poznání, dary uzdravování, rozlišování duchu a podobně. To není jenom v těchto viditelných znameních, ta charismata. Ty se týkají i síly slova, a to je jeden z darů proroctví, o které se mluví, a je to mluvení Božího slova v moci. Já jsem zažil, my jsme byli s Ričou v Malenovicích, v Kamu, na pobytu křesťanském, kde byl hlavní řečník jedna Gašparec. Já ho uznávám, je to největší písmák asi v našich zborech, dneska ještě žijící, a jsem si říkal, jo, tak tam to odsedíme, jako to tam přežijeme, pak pojďme do lesa. Z něho šla taková moc, že jsem poukal jako hloupej. Normálně jsem tam cítil, jak tam proudila Boží síla. Klasická řeč. Jo? Nic novýho neřekl, ale promluvil a normálně já to rozpoznám. No? To nechci se tady machrovat někde, ale to byla síla. A opravdu nás to proměňovalo. Takže jako nemyslíme si, že všechno se děje skrze charismatické kruhy. Je to Boží milost, protože Duch Svatý je Bůh a dává dary všude, takže nemyslíme si, že nemáme možnost. Takže někdy slyšíme nějaké jednoduché slovo, nějaké kázání, které nevypadá nějak světoborně, ale ono nás mocně proměňuje. Najednou nás to vede k rozhodnutím, začneme něco vnímat, něco nás napadne, uvědomíme si, že je potřeba někomu odpustit, že je potřeba něco řešit. To je něco nádherného. Podívejme se na našeho pána, cituji Lukáš 4.32. Lidé žasli nad jeho učením, protože jeho slovo mělo moc. A myslíte si, že pán Ježíš mluvil jenom tak jako populární kázání? Ne, on vyučoval starý zákon. On vyučoval starý zákon a Židé, kteří ho poslouchali, otevřenou pusou, protože jeho slovo mělo Boží moc. A to se vytváří, víte kde? Ne tady, ale to se vytváří doma, jaký máme vztah s Bohem. Jaký máme vztah s Bohem, tak takovou moc má naše slovo potom. Slovo, které káže, nebo svědectví a podobně. Takže poslední výkla. Pořád si říkáte, co z toho vytěžím, jo? Ale jako, já jsem si dal otázku, co očekávám já osobně od adventu. Co očekáváš? Od adventu, jako všechno víš? Jesličky, Dudlajda, Cudlajda, tam tlenský budrci, pak Herodes, ten hajzol s pominutím, že ho vybil tam ty děti, no, a tak dále. To se pořád opakuje. To
přece my všechno víme. Každou neděli se scházíme, připomínáme si Pána Ježíše, žijeme ve vztahu s ním, je to vážená. Takže na závěr se vrátím ke slovům apoštola Petra z jeho epištoly. Obrací se na věřící s výzvou. Je to 1. Petrova 1.13, 16. S odhodlanou myslí a bez vší střízlivosti se proto spolehněte na milost, kterou vám přinese zjevení Ježíše Krista. Takže taková první výzva Adventu je pro mě, že se můžu spolehnout na milost, kterou mě přinese zjevení Ježíše Krista, ale jak jako v textu, v mém životě, v mém srdci, to je něco jiného. To je něco víc, než jenom ten text, který všichni dobře známe. A teď přínos Adventu, poslední bod, moje víceméně svědectví, ptá se sám sebe, v čem je pro mě přínos Adventu, co z toho já mám vytěžit. Já jsem věřící 48 let, nebo kolik, 14, a to je jedno, mraky let, věřící, všechno vím, v úzovkách, to samozřejmě ne všechno, ale už jsem slyšel mnoho, ač je tak kázal. Takže co z toho? Křesťanstvo mluví o přípravě na příchod Spasitele, teď já jsem ho přijal. Jak je příchod? Vyzývají k revizi svého životního stylu. No tak se díky síle Ducha Svatého se snažím žít v Boží slávě. Někdy se to nedaří samozřejmě, ale snažím se v síle Ducha Svatého samozřejmě. Volají po sklidnění, no tak dneska... To bylo tradičně, třeba před 200 lety. Samozřejmě zemědělská společnost už nemohli pracovat venku, mráz a zima, tak seděli doma a sklidnili se, jo. Dneska jste v zápřahu až, ani Martina by mohla se mnou vyprávět, Vojta taky zbyt, aby mohl mluvit, honem, ještě tohle spoudělat, to jaký pak sklidnění. No, ta dnešní doba je hrozná, takže ani to zamyšlení nad sebou a svým vztahem s Bohu to dělám denně. Tak ten advent jakoby pro mě padá, rozumíte? Ale tohle přece máme dělat všechno denně, ne o adventu nebo o Vánocích. A taky se odmítám řídit církevním rokem, který začíná právě adventem. Proč bych se měl řídit něčím, co mi nařídí nějaká instituce? Každý rok se čtou stejné pasáže písem, od zvěstování po narození Páně přes ukřižování letnice, díku vzdání za ženě. A já chci být veden Duchem Svatým a ne instituci. Já chci číst Boží slovo, to, které mě osloví, které je ke mně aktuální a že je advent, tak na to jako kašlu. Proč bych se tím nechal svazovat? Víte, třeba očekávám každý advent příchod Boží moci do mého života v celé její rozmanitosti. No, vidíte, to už jsem zase u toho. Ten páč není, protože bych byl slabý duševně, ale je z ducha. Takže prostě je to vytváří nějakou emoci prostě tohle. Nenechávám je to chladným. To, že každý advent očekávám příchod Boží moci do svého života v celé její rozmanitosti. Jestliže odhalíme krásu vztahu s Pánem Ježíšem, tak přijde do mého života mocná milost, to je biblický výraz. Milost není jenom literární faktor, že jsme spaseni z milosti, ale milost má moc proměňovat, měnit moje srdce, tvoje srdce, vztahy a tak dále. Milost ke vstupu do dědictví, které nám Kristus vydobil, na Golgotě. Já připomenu Marek 16, 17, 18, já sám jsem hlásal, to patřilo první církvi. Víte, co tam je? Ty, kdo uvěří, budou mít tato znamení. Budou vymítat demony ve jménu Ježíš, mluvit si s jim jazyky, budou vrátány do rukou, vypili co smrtící, oni se jim nestane, chrást ruce na nemocné, kteří budou uzdraveni, anebo se jim uleví. Než jaký to je překlad. A my jsme řekli, že to nechceme. My jsme řekli, že to nepotřebujeme. A to je to takové nádherné zaslíbení tohle přece. A to já si chci vzít. To já chci, abych vstoupil do všech zaslíbení, do všeho toho, co nám Pán Ježíš vydobil. Vždyť to je milost pro nás. Aby jsme chodili vírou. Rozumíte? Takže vstoupit o adventu do oblasti víry
a prožívat mocnou milost Boží na všechny způsoby. Já jsem ukázal některé věci. Já mám přečtu Jakuba 4. kapitolu 6-7. No. Mocnější však je milost, kterou dává. Proto je řečeno, Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Podřiďte se tedy Bohu, vzepřete se ďáblu a uteče od vás, přibližte se k Bohu a přiblíží se k vám. A to je výzva pro mě adventní doby. Přibliž se k Bohu ještě víc, ještě hloub, ještě víc začín toužit po Boží přítomnosti ve tvém srdci. V této pasáži u apoštola Jakuba jde o rozhašené vztahy mezi věřícími a druhá věc, která tam je, když si přečtete ty verše předtím, že chodili do světa věřící, takže tam byly dvě věci. Dva problémy, rozpory mezi věřícími, když se tam si to můžete přečíst, to je Jakub 4. kapitola 1. verš a dál. A pak, že mají chodit do světa, mají se vzepřít pana ďáblu a tak dále. A tam pak přichází ten text, mocnější však je milost, kterou dává tedy Bůh. Ještě jednou, v této pasáži jde o rozhašené vztahy mezi věřícími a apoštol Jakub říká, že Boží milost má moc to napravit. Ona je mocnější, než tvé představy o tom, že už to nejde. Ona je mocnější ta milost, než to, že mám problém mezi vztahy. Bůh je od toho, aby ti dal sílu to napravit, změnit. Akorát musíš tomu uvěřit, že Bůh má moc. A že milost má moc, že ta milost, která nám byla dána, je mocnější, než tvoje představy o tom, že už to nejde. Že se to pokazilo. A že už to nenapravíme. Prosím vás, co nebude napraveno na zemi, bude řešeno nebi. A to je velký problém, který mě taky dělal určitou výzvu. Není. Boží milost je mocnější než naše představy. To je důležité si zapamatovat. Máš nějakou představu, že to nejde, že to je prostě ztracený. Není. Vždycky je možnost něco s tím udělat. Milost není kategorie literární a vědomostní. Mnozí čtou o milosti, vědí, že se zjevila skrze Krista a tím jsou uspokojeni a žijou duševně. Bez Boží moci, bez Boží síly ve své srdci. No a pak to samozřejmě nejde. Je napsáno, choďte duchem, tedy svatým, a skutky těla co? Nevykonáte. A když si přečtete ovoce těla, tak tam je z 12, myslím, 6 nebo 7 věcí, které se týkají vztahu mezi věřícími. My jsme zvyklí se koukat na to, že ukradne nějaký máslo v obchodě někdo, že to je řík, no samozřejmě, ale řík jsou rozpory, o tom bylo tady vládě, pípale si to hledujete. No já už budu končit opravdu. O adventu nějak intenzivněji toužíme se stotožnit s Kristem. Já jde se modlím, že chci nést Kristův charakter. Rozumíte, abych měl kristovský charakter. A jeho srdce. A věřte tomu, že Duch Svatý vás opravdu nebo nás proměňuje. Akorát je potřeba to říct vás. Oslovit Boha jako kamaráda, jako přítele. Já se budím prostě třeba i, nechci tady plácat nějaké minuty, ale třeba půl hodiny. A někdy zažiju mocné dotyky Boha. A prožívám určité emoce ve vztahu s Bohem. A to je něco, co je úplně super, protože vás to naplňuje a proměňuje. Tak, abych neskončil tady v pláči, tak na tohle nechci rezignovat, tedy na to, abych nevytvářel si ten pojem. Výzva adventu je přiblížit se o kousek blíž Bohu. O kousek blíž Bohu. Objevit krásu vztahu s Bohem, protože to je základ. Pak se projeví mocná milost v životě a začnou se dít věci, který, o kterých jsem si dřív myslel, že to nejde. Ať už to je cokoliv. Tak to je pro mě taková výzva a bych přál vám, abyste ji přijali, protože to je to pravý ořechový adventu. Neopakovat to, co všichni víme, ale přiblížit se více k Bohu. No. Na závěr přečtu znovu žalm 72 o tom služebníku. Jeho jméno bude věčné. Pamatujme na to, že ve jménu Ježíš je moc.
velmi důležitá věc. Když někdo řekne ve jménu Ježíš, tak to není fráze, ale biblická záležitost, kdy začne pán Ježíš reagovat svojí mocí. Pokud tam ta víra samozřejmě od nás je dále, budu číst. Budou svým žehnat, všechny národy ho budou blahoslavit. Buď požehnán Bůh Hospodin, Bůh Izraele, jedině on koná divy. Buď na věky požehnáno jeho slavné jméno, celou zemi nech naplní jeho sláva. Amen. Amen.